Tak, čau pánové, omluvte prosím můj hlas po víkendu, trošku indispozice. Vložím vám poslední kartu z otevírání a to je losování a tohletu krásnou quad jersey kartu Rinne, Lundqvist, Rask a Price. Čas je právě aktuální. Tady v randomu jsou ty čtyři týmy. Já ještě tady napíšu, že jsme živě. Live. Facebookový čas 10.40. Ten tam byl 10.40.58, takže už bude 51. Až to aktualizuju a jdeme losovat. Zase třikrát losujeme, kdo je po třetím losování na prvním místě, získává kartu k otevírání. Tak jdeme na to. Jednou. Po druhý. A po třetí. A kartu získává tým Montreal Canadiens. Tak, to už byla poslední karta opravdu celého toho otevírání. Já se dostanu nejdříve ve středu na poštu, takže ve středu budu posílat karty. Když tak, kdyby někdo jste měl nějaký dotaz nebo něco, klidně mě kontaktujte soukromou zprávu nebo něco. Jsem normálně ready, akorát toho času je teď bohužel před Vánoce minimálně. Takže se mějte všichni hezky a doufám, že se sejdeme u dalšího otevírání. Zdarec.